Jsme někdy v polovině 70. let druhého století našeho letopočtu. A říše římská, nejmocnější stát tehdejšího světa, nikdy nebyla a už nikdy nebude rozsáhlejší než v tento čas. Rozkládá se od Británie a dnešního Španělska až po Černé moře a Arabský poloostrov, od Porýní po severní Afriku a před její mocí se často musí sklonit dokonce i za Kavkazí a Perzie. Tak mohutnou říši tedy zdědil roku z tého 61. po svých předchůdcích Trajánovi, Hadriánovi a Antoninu Piovi 40-letý Marcus Aurelius Antoninus. I když by se býval daleko raději někde v římském ústraní zabýval svou největší láskou, stoickou filozofií, přijal jako adoptovaný syn předchozího císaře Antonína Pia své vlácovské povinnosti na celých 19 let naprosto zaujatě a odpovědně. A stal se nakonec jedním z nejlepších, nejspravedlivějších a nejschopnějších římských císařů vůbec. A to přesto, že vstoupil do situace, nad níž si jen těžko lze představit svýzelnější. Na jeho říši se totiž valily germánské kmeny, které dokonce několikrát pronikly až do italského jádra impéria. Navíc byla oslabována vzpourami místních vojenských velitelů, a decimována infekčními pandémiemi, zemětřeseními a záplavami. A císař, ať jistě nutně nemusel, zůstával se svými legiemi a sdíl s nimi pořadu let nepohodlí i možné přímé ohrožení života ve střídajících se vojenských leženích. Ostatně v jednom takovém táboře nedaleko od Vídně roku osmdesátého i zemřel. A zřejmě právě v podobném táboře začal ve svém stanu, když jeho vojsko ulehlo ke spánku, snad v roce čtvrtém psát 12 knih jedinečného filozofického deníku, který nazval Hovory k sobě samému. Jeho armády zadržovaly nápor nepřátel, především markomanů a kvádů, nejčastěji v Podunaji. A tak nás nemůže tak docela překvapit, že při nejmenším úvodní kniha Markových hovorů k sobě byla zcela jistě napsána na dnešním Slovensku. Slovy samého císaře tedy v zemi kvádů nad Granou, tedy nad Hronem. Je to především kniha vděků, nejosobnější ze všech dvanácti. A klidný jas pravé možnosti a bilančního vyrovnávání se s osudem, který z těchto řádků jistě těžce zkoušeného filozofa na trůnu vyzařuje, je přinejmenším podivuhodný. A ve svém přirozeném etosu by snadno mohl být i zahambující především pro mnohé naše současné vladaře. Svému vychovateli jsem povinen díkem, že nestraním ani zeleným, ani modrým v cirku. Ani nehoruji pro zápasníky se štítem okrouhlým nebo podlouhlým. Od něho jsem se naučil trpělivosti v nesnázích, spokojenosti s málem, samostatnosti v práci, nevtíravosti v záležitosti jiných a nedůvěřivosti k pomluvám. Diognétos mě zase odvedl od malichrného pachtění. Odvíry v povídání kouzelníků a čarodějů, o zaříkání zlých duchů a v jiné pověry, také odvíry v předpovědi křepelek a od strachu z podobných nesmyslů. Naučil mě snášet přímá slova a zblížil mě s filozofií. Z jeho návodu jsem již v mládí psal dialogy a oblíbil jsem si prosté polní lehátko se zvířecí kůží a jiné podobné obyčeje helenského života. Rustikovi jsem vděčný za poznatek, že mám zapotřebí svou povahu zlepšovat a zdokonalovat. Že jsem se nedal na cestu sofistického horlitele, nepsal o prázdných teoriích a neupadal v mravoučná kázání a že jsem si nikdy okázale nehrál na kajícníka nebo dobrodince. A také i za to, že jsem se zřekl rétorického a poetického krasořečnění, že se doma neprocházím v rouše filozofa a nedopouštím se jiných takových výstředností, že svoje dopisy píšu prostě, že těm, kteří se na mě rozhněvali nebo mi ublížili, vycházím ochotně a smířlivě vstříc, jakmile projeví vůli udobřit se se mnou, že jsem si zvykl číst pozorně. Nespokojuji se s povrchními soudy a žvanilům hned tak nepřisvědčují. A konečně i za to, že jsem se seznámil s úvahami epiktetovými, které mi zapůjčil ze své knihovny. Platonik Alexandr mě často nabádal, Abych se jen zřídka a ne bez vážných důvodů uchyloval k omluvě že nemám kdy, a abych se tímto způsobem, pod záminkou návalu práce ustavičně nevýhýbal povinnostem, jaké plynou z našeho vztahu k bližním. Od bratra Severa jsem získal představu demokratické ústavy, v níž vládne spravedlnost a občanská rovnoprávnost a královské vlády, která si nade vše váží svobody poddaných. Kromě toho ve mně probouzel trvalou úctu k filozofii, dobročinnost a vrcholnou štědrost, dobrou naději a důvěru v lásku přátel. I přímost vůči těm jejichž jednání odsuzujeme. A neméně i přesvědčení, že se naši přátelé nemají dohadovat o tom, co od nich chceme nebo nechceme ale že jim to máme jasně říct. U svého otce jsem výdal vlídnost, ale i neoblomné setrvání na každém zrale uváženém rozhodnutí a také lhostejnost k takzvaným podstám a zálibu i houževnatost v práci. Rád naslouchal těm, kteří se vytasili s návrhem obecně prospěšným a každému měřil neúchylně, jak si zasloužil. Myslel daleko do budoucna a předem pamatoval na každou maličkost, ale činil tak zcela neokázale. Odmítal ovace a lichocejí. Ustavičně bděl nad potřebami říše. Omezoval veřejná vydání a dobře snášel i výtky v těchto a podobných věcech. Ve vztahu k bohům byl prost pověrčivosti a ve vztahu k lidem nelovil jejich přízeň, nelichotil jim ani nenadržoval davu. Ačkoliv ve všem všudy šetřil z děděných zvyklostí, přece však si nijak okázale nehrál na jejich strážce. Bohům Děkuji za to, že jsem měl dobré dědy, dobré rodiče, učitele, druhy i skoro všechny dobré příbuzné a přátelé. Také za to, že jsem se na nikom z nich z unáhlení neprovinil, ačkoliv jsem měl takovou povahu, že bych se byl asi něčeho podobného dopustil, kdyby se byla naskytla příležitost. Ale díky dobrodiním bohů nikdy nenastaly takové okolnosti, jaké by mě byly uvedly v pokušení. Bohům posléze vděčím i za to, že jsem nebyl příliš dlouho vychováván u dědovy milostnice, že jsem si uchoval květ mládí neporušený a nevyspěl v muže předčasně, ale spíše později, než je obvyklé. Rovněž i za to, že jsem byl podřízen vladaři a otci, který dovedl ze mne vykořenit všechnu domýšlivost a přivedl mě k poznání, že je docela dobře možné žít u dvora a přitom se obejít bez osobní stráže, bez honosných oděvů, bez pochodní a soch i jiných okázalostí. Baže se mohu chovat jako prostý občan, aniž se proto jevím jako méně důstojný. A méně dbalí svých vladařských povinností ke státu. Také jsem jim vděčný za to, že se mi dostalo takového bratra, který mě svou povahou dovedl nabádat k bedlivému pozorování sebe sama a zároveň mě oblažoval svou úctou a oddaností. Za to, že se mi nenarodili děti nenadané a znetvořené. I za to, že jsem neměl příliš velké úspěchy v řečnictví a básnictví, které by mě bez pochyby trvale zaujaly, kdybych byl pozoroval, že v nich zdárně prospívám. Bohům děkuji i za to, že jsem si tak často uvědomoval pravou podstatu života shodného s přírodou. Podstatu, která tkví v úctě k bohům a darům jimi udělovaným, k jejich přispěním a vnuknutím. Nic mi dnes sice nebrání žít ve shodě s přírodou, já však ještě svou vlastní vinou stále v té věci pokulhávám, protože nejsem dostatečně poslušný těchto napomenutí a pokynů božích. Také jsem jim vděčný za to, že mé zdraví po tak dlouhou dobu v tom mém nesnadném životě obstálo. Že moje matka, které bylo souzeno umřít v mladém věku, Strávila aspoň svá poslední léta u mne. Že kdykoliv jsem si přál pomoci člověku chudobnému nebo nějak jinak strádajícímu, nikdy jsem nemusel slyšet, že na to nemám peníze a že mě samotného nepostihla podobná tíseň, abych musel od jiného něco přijímat. Že se mi dostalo dobré ženy, tak povolné, tak oddané a tak prosté. Že jsem měl dostatek schopných vychovatelů pro své děti. Že se mi prostřednictvím snů dostalo let, které pomoci, zejména proti chrlení krve a závratím. A konečně, když jsem zatoužil po filozofii, že jsem neupadl do rukou nějakého sofisty a nemařil čas planým spisováním nebo rozebíráním sylogismů nebo hloubáním o hvězdářských záhadách. Neboť všechny tyto věci vyžadují pomoci bohů a přízně osudu. Napsáno v zemi kvádů nad Granulou.